Silná bouřka ze 17. června postihla nejvíc právě Frýdlantsko. Kanalizace nestíhala pobrat vodu a zatopena byla řada ulic. Vlhkost tehdy poškodila i mechanismus provázků, které pohánějí postavičky Betléma. Bylo nutno jej vysušit a opravit. Teď už je opět v provozu. Betlém patří k nejcennějším památkám Frýdlantu. Vyrobil ho z papíru a dřeva místní rodák Gustav Simon. Pracoval na něm od konce 19. století asi 60 let. Scéna o rozměrech 4x2 metry vyplňuje celou šířku hlavní světnice roubeného domu. Obsahuje 130 pohyblivých a 50 statických figurek poháněných provázkovým mechanismem. Jeho srdcem je závaží, které se vytahuje klikou a pomalu klesá dolů. Betlém udrží 10 minut v pohybu. Veřejnosti je Betlém přístupný od listopadu 2012. Otevřeno je přes prázdniny každý den s výjimkou pondělí od 10 do 17 hodin s půlhodinovou polední přestávkou.